Poslanecká sněmovna schválila ve třetím čtení komunistický návrh na dodatečné zdanění finančních náhrad církvím. Pokud novela vstoupí v platnost, nebude to v první řadě znamenat porušení zásady vrátit, co bylo ukradeno, ale porušení zásady splnit, co bylo slíbeno. Co bylo slíbeno v roce 2012 platným zákonem a následnými platnými smlouvami státu s církvemi. Znamená to porušení právní kontinuity České republiky. A je to precedens. Netýká se to do budoucna jen opovrhovaných církví. Týká se to všech právnických a fyzických osob. Jde to v ruku v ruce s porušením politické kontinuity. Dnes máme jiného prezidenta než v roce 2012, jiného premiéra, jinou vládu podporovanou komunisty a jiný parlament, v jehož poslanecké sněmovně dominuje Babišovo ANO, Okamurova SPD a KSČM. Žijeme v jiné zemi. Mnozí politici si namlouvají, že o nic nejde. Ústavní soud prý novelu stejně zruší. Jenže jde taky o politický problém a politici se nechtě snaží naložit část své politické zodpovědnosti na záda ústavního soudu. Dá se čekat, že ústavní soud ji neunese. Mnozí politici si myslí, že s plným nasazením lze podporovat jen ty správné věci, které mají naději na úspěch. To není pravda. Je třeba podporovat správné věci a věřit, že když je budeme podporovat usilovně a vytrvale, budou mít naději na úspěch. Klub na obranu demokracie bude proto dál sbírat podpisy pod své prohlášení proti komunistickému návrhu. A pokud by nakonec úprava vstoupila v platnost, budeme všemi zákonnými prostředky usilovat o její revizi.